Novým českým prezidentem po Miloši Zemanovi se stane 61-letý generál ve výslužbě Petr Pavel. Ve finále prezidentské volby v neděli porazil s 58,32% hlasů bývalého premiéra Andreje Babiše. Pro Pavla hlasovalo téměř 3,36 milionu lidí, tedy zhruba o 960 tisíc více než pro Babiše. Pavel v reakci na výsledky uvedl, že vyhrály hodnoty jako pravda, důstojnost a respekt. Na Hradě chce přesvědčit všechny občany k návratu k nim. A já jsem přesvědčený, že tyto hodnoty sdílí naprostá většina z nás. A že rozhodně stojí za to, abychom se snažili, že budou součástí našich životů a aby se také vrátili na Hrad a do naší politiky. Pavlovi příznivci slavili už v průběhu sčítání výsledků a k vítězství mu gratulovali i někteří politici, včetně neúspěšných prezidentských kandidátů Danuše Nerudové a Pavla Fischera. Zvolení Pavla uvítal také premiér Petr Fiala. Vyhrál občanský kandidát, vyhrály hodnoty, které reprezentoval, a to je mimořádně důležitá zpráva v této mezinárodně ekonomicky složité době. Šéf hnutí ANO Babiš volební porážku uznal a Pavlovi popřál, aby byl prezidentem všech občanů, vnímal jejich problémy a bojoval za české zájmy. Chtěl bych mu popřát, aby byl prezidentem všech občanů České republiky, aby vnímal jejich problémy a aby bojoval za zájmy České republiky. Pavlovi ke zvolení blahopřáli také zahraniční státníci a politici. Slovenská prezidentka Zuzana Čaputová přijela Pavlovi osobně popřát do volebního štábu. Vážený pán novozvolený prezident, vaše vítězstvo je zároveň vítězstvom nádeje. Nádeje o tom, že slušnost a pravdovravnosť nie je slabosťou, ale je silou, ktorá môže viesť víťazstvu, a to dokonca aj v politike. Dosluhujícímu prezidentovi Zemanovi skončí druhé volební období 8. března. Nově zvolený prezident Petr Pavel by měl skládat slib 9. března na Pražském hradě. Země